můžeme si užít první pistolové kolo celého šampionátu. Je to totiž aj, který si dává kill za killem. Ten ví moc dobře, že je čas na tu poctivou večeři a je vidět, že on má rád to masíčko. Jak jsem říkal, Matěj Petráš, nezabiješ, nehráš, sami ke si se odpovídá, ale blogy z perfektní agrese. Vyhnán tím smoukem mimo dosah své střelby, ale i tak nachází spraydownem Curse Smoke dokonce dva killy. Blogy s Pekinem padají k zemi a Esuba musí odpovídat. Kolik na sebe. Ještě jednou, posud asi opravdu nejkrásnější moment celého šampionátu. Že před jeho uhořením zvládl uzmout Staffa, Inky ale navazuje na Pekina. Hej, dámy a pánové, ještě jednou přivítejte Entropic Trap! A zasazovat to bude retake, ale podívej se na famózní pozici Rubíka. Ten tady dvojici hráčů odsidí nozad. No. Jeden spray stačí na dva kousky. A ten teď flank tam jde jako spasitel dozad. Navíc set s kapsenem berou to svoje. Valencio připisuje dokonce dva killy. Jeden z killů přijde. Já konec si druhý. Honest to vyrušil perfektně.